Pomsta je sladká. Je tady další objednávka, tentokrát se půjde o peníze a o peníze, které patří Karolíně. Karolíno, ahoj. Ahoj Vláďo, ahoj, tady Karolína, ahoj. Já tě poslouchám, o co jde? Prosím tě, můj bejvale, já jsem mu půjčila peníze, jde o částku 10 tisíc a on prostě mi to nehodlá vrátit a vlastně jsem zjistila, že dluží peníze skoro všude. No a změnil se už 3x číslo, já jsem se ho teda vždycky sehnala a chtěla bych, jestli by ses mu nepomstil, protože to už je moc. Jasně, já to chápu. Prosím tě, Karolíno, vydrž mi na telefonu, ano? Jo, děkuju. No, halo? No, dobrý den, tady Kubíček, váš mobilní operátor. Co pak potřebujete? Podívejte se, já věřím, že jste v tom nevině, ale doufám, že to spolu nějakým způsobem vyřešíme, jo? Poslouchejte mě, je vaše číslo 87900? No, počkejte, to jako není moje číslo, nebo respektive bylo, ale už není. Podívejte se, to číslo, jak tak koukám, je aktivní pořád ještě. To je blbost. No, není. Vy jste z té předplacené karty, koukám, tady přešel na paušál. A teď jste tady dlužen už jako docela hodně vysokou částku, jinak prostě s ostatními operátory spolupracujeme, tak proto teďko mám číslo i na vás, jako jo. No, ale jako já vím, že to číslo 100% nefunguje. Podívejte se, můžete klidně to číslo oficiálně zrušit. No, ale mě ta simka někde leží doma v šuplíku, jako co to je za blbost. Poslouchejte mě, milí, to je tu dlužená částka 17 386 korun. Že 17, jako to je blbost, to je nesmysl. Já z tohohle čísla jako nevolám, jako a ani to platit nebudu, jako to ani náhodou. Ne, poslouchejte mě, bohužel je to na vaše údaje a všechno tady prostě sedí, takže jestli jste tu simku třeba ztratila, někdo na ní volal, tak za to prostě stejně nesete zodpovědnost vy. Ty vole, jako já mám kašlu, takovouhle daru, to je snad jasný, že jsem to životě nemohl provolat, tak se snad blbý nebo co? Poslouchejte mě, takže to máme řešit přes exekutora? No tak nebo... to si klidně řešte ty, jako ode mě neuvidíte ani korunu, kreténi. No dobře, tak to předáme policii. Jo, tak to teda díky, tak ještě policajt na ně budete tahat. Jo, tak jako čemu jste nerozuměl, já jsem nikam nevolal, hotovo. Já už mám dávno jiný číslo, tyjo, tak si ho neser mě už. Já za sebe nechám dělat žádnýho idiota. Pomsta je sladká. Ale ty jsi idiot. Jo, co to tam je? Tady Karolína. Co? Jo, a naštěstí, tvoje bejvala. Vole, jako co ty tam chceš? Tohle je pomsta z rádia. Jako tam to, jo? Ty vole, jsi blbá. Hele, dlužíš mi pořád těch 10 tisíc, jo? Tak mi laskavě řekni, kdy je uvidím. No dělej, no kdy je uvidím? Jo, tak já jako teďka nemám, no tak co mám dělat, nemám. No ale ty je nemáš nikdy, že jo? Kdyby jsi chtěl aspoň makat, tak nějaký mít budeš, ale ty jsi normální flákač po tvém fotrovi. Ty vole, to jsem patěš mýho fotra. No a ne, ty jste úplně stejný z mece, akorát jediný, co vám jde, je chlastání a flákání, nic víc. Ty vole, hele, uklidni se, dělenko, uklidni se, ti říkám, uklidni se. Ne, to ne, hele, u mě jsi normální chudák a debil, ty hajzle jeden. Ty vole, ty krávo blbá, to jsem fakt neviděl tohle. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.